Začali jsme s Jirkou Horákem v tom roce 90. Byl to velmi milý člověk, on do toho vnášel takovou tu člověčinu, jako já si ho pamatuju, jak rád baštil, vždycky přišel Valce v Paříži, mají šneky, pojďme na šneky, a jezdil se mnou na ty kampaně a dělal lídra volebního v roce 92, když jsme to s Klausem tehdy prohráli. A po něm už nastoupil Miloš Zeman, který se mnou dělal už předtím v prognostickém ústavě, a já jsem ho dovedl do sociální demokracie i jsem jako lídr vyjednal, že kandidoval na poslance za Budějovice a on vyhrál tam. Tak jenomže, myslím, na můj vkus příliš rychle spěchal, aby se stal tím předsedou. Takže asi po třech měsících se postavil proti ty Horákově nominaci, respektive teda Horákově návrhu, a měl podporu mladých lidí, takže se stal tím předsedou. Myslím, že nejvíc tam odedřel. Myslím, že pomohl tu sociální demokracii dostat do vlády. Paradox byl s tím, co on už sám psal, že se hluboce mýlil ve výběru těch spolupracovníků, takže Gross, Bůzková, Špidla, Zaorálek, dnešní Sobotka a řada dalších se postavili proti němu. On zatrpkl, nakonec vystoupil z té strany a založil novou stranu, což si myslím se nedělá, takže byl jako ve své hře, byl vynikající, byl předseda vlády blízkající talentem, novýma myšlenkama, znalostma, předváděl fenomenální paměť, no ale pak ty konce nepovažuji za šťastný. A něco podobného pak je dnešní Paroubek, kde sice byly Intermeza, ještě Špidla a Gross. A Špidla jako velice slušný, přemýšlivý člověk, introvert. No, Gross bohužel se ukázal jako tedy lehkovážný, mladičký člověk, který nakonec dával přednost kariéře a penězům. A myslím, že tu partaj nakonec diskreditoval. No a konečně Paroubek, který vstoupil do té hry s pílí, snahou, pracoval na sobě, byl usilovný, ale ke konci té éry se měnil v malého Napoleona. Měnil tu partaj do takového marketingového pojetí volební mašinerie. Takže z té politické strany už toho zbývalo málo. A byl to bitva za preference a toho se držel tak tvrdě, že šel pak hlava nehlava. Získal pak takovej imidž agresivního až tedy drsného, útočného politika, který ztrácel oblibu lidí, a když to vzdal, tak dneska zase se obrací proti těm svým spolupracovníkům, píše o nich, o mnozích, že jsou hloupí, nemají talent, takže to taky jakýsi tragický, možná ne konec, on třeba ještě bude mít ambice se vrátit, ale rozhodně nic sympatického. Sobotka, co bych já bral pozitivní, on je velice pilný, pracovitý, je velmi inteligentní, takže je schopen, na rozdíl od zvyků jiných, je schopen si psát projevy, svá vystoupení, je schopen zvažovat některé programové kroky, formulovat je. Takže to je velmi dobrá úroveň. Současně myslím, že je
i hluboce věřící člověk, takže ten jeho vztah k lidem je ještě zvlášť, myslím, utvrzený tou vírou v člověka. No, současně je trošku suchar, což by nevadilo, pokud jde o Radovánky, ale on má s tím ten suchý přístup jako trochu sklon k úřednictví, s tím, že ho ty detaily pak můžou pohltit. No, doufám, že se na to povznese a že ty pozitivní hodnoty, které nesporně má, využije.